Tohle je Prostor X a mým hostem je zpěvačka Raduza, která teď vydala nové album Nebe je odemčené. Vítám vás, dobrý den. Dobrý den, děkuji za pozvání. Než se dostaneme k tomu úplně novému albu, rád bych se vrátil k jednomu albu, které jste vydala před 7 lety, které bylo... Já budu si to pamatovat? Já doufám. Které bylo o válkách. A Maraton příběh běžce. Ano, které bylo o příbězích z válek, bylo o tom, čím tehdy lidé trochu, nebo tehdy, v těch různých fázích trochu procházeli. A mě vlastně napadlo, jak se teď díváte na to, co se děje ve světle toho, co jste tehdy napsala. Byla to album a kniha. Ano, to pořád ještě album a knížka. Je to koncepční, vlastně první opravdu koncepční album, který jsem vydala. A je k tomu knížka povídek, ve který jedna duše reinkarnuje do nejrůznějších těl a vždycky má to štěstí, že reinkarnuje vždycky v době nějaký bitvy nebo války, který jsem si namátkou vybrala z dějin a rodí se v tělech hmyzu, nejrůznějších savců, kůň, pes, žena, muž, dítě, je to úplně jedno. A jak prochází, a ke každý té povídce je písnička, jak prochází těma dějinama, začíná to bitvou u Maratonu, tak vlastně vždycky jsem se v té povídce a v té písničce snažila ukázat, že to utrpení je úplně jedno, na který té straně ten člověk zrovna je, v jakém těle nebo v jaký době, ale to utrpení je prostě nezměrný a úplně zbytečný, protože život sám o sobě i bez války je nesmírně zraňující. A člověk během něj ztratí strašně moc věcí a lidí, který miloval. Není nutný si to ještě zhoršovat tím, že někdo má nějaký ambice. Mě pořád překvapuje, že dějepis je pojatý tak, že my prostě obdivujeme velkého vojevůdce. Ku příkladu Alexandra Velikého, ale kdybychom žili v jeho době, fakt by se nám to asi nelíbilo. Zvlášť na druhé straně. Jo, takže vlastně všichni ty slavní vojevůdci podle mého názoru byli normální psychopati. Který přece normální člověk, co chce, co si přeje. Přeje si mít spokojenou rodinu a místo, kde může spokojeně žít. A máte pocit, že to platí i pro dnešek, ale k tomu se dostanu za chvíli. Vy jste totiž tehdy řekla, že se podle vás, vašim dcerám, nebo vašim dětem, omlouvám se, ne dcerám, dětem, válka nevyhne. To se nepamatuju, jestli jsem tohle řekla. V jednom rozhovoru tohle to padlo a vlastně mám pocit, že jste to tak trochu předpověděla. Je to možné, že jsem to řekla. No, moje předpověď vycházela z předpokladu, že lidstvo je úplně naprosto nepoučitelné. Že ty zkušenosti jsou naprosto nepřenosné a zase znovu začnou novou další válku a nový další utrpení. Takže asi jsem to nejspíš řekla s velkou lítostí, ale... Moji rodiče prožili celý život v míru, neuvěřitelných 70 let a to v dějinách fakt nemá obdoby, takže z hlediska pravděpodobnosti to bylo pravděpodobné. A jak se tady teď díváte na tu válku, jak se vám to sleduje? Já se přiznám, že já to vůbec, jenom jste to zmínil a mě se prostě derou slzy do očí, já to prostě vůbec nemůžu sledovat jako obrazem, protože to, já bych to prostě nedala, no. Sleduju samozřejmě, jako čtu zprávy a... Já vám trochu pomůžu, protože vidím, že... Že mě to rozrušilo. Já jsem nevěděla, proč se beru ten kapesníček. A vy jste říkala, ne, já vás nedojmu. Já se vám omlouvám. To je v pořádku. Když jste mluvila o těch psychopatech a teď vidíte, že vlastně ti lidé jsou do jisté míry stále stejní, jste pesimistka, když se díváte do budoucnosti. Ne, vůbec ne. Vůbec ne. Já si myslím, že došlo k obrovskému posunu v tom, co je jako přijatelná společenská norma. Když si vezmete, co byla přijatelná společenská norma před 50 lety, před 100, před 500 lety, tak dneska je to úplně jiný. To násilí se toleruje daleko méně. Neznamená to, že není. Ne, ty lidi jsou pořád stejně agresivní, ale jakoby ten ideál, jak by to mělo vypadat, je posunutý někam úplně jinam. Takže v tom jsem velká optimistka. Jsem taky velká optimistka, když se dívám na mladou generaci, která se mě teda strašně líbí. Připadají mě nezakomplexovaný, uvolněný, otevřený, snaží se pochopit druhýho, ale přitom to neznamená, že by sami neměli svůj vlastní názor a že by neuměli říct, hele, já si ten svůj vlastní názor nechám, respektuju ten tvůj. Tak se mě moc líbí a vidím v tom třeba velikou naději.
No ale vždycky mi zůstává rozum stát, abych se vrátila zpátky k tomu, jak, kde je ten mechanismus, kde se jako stane, že ten jeden člověk, ať už to byl v historii teda ten Alexandr Veliký, Cezar nebo Hitler, nebo to jedno, jak se stane, že jeden člověk dokáže hýbat takovou neuvěřitelnou masou lidí? Jo, kde je ten, jak se to jako spustí, že potom ty lidi se začnou bát nebo začne jim připadat, že jim to může být prospěšný, tak se k tomu přidají. Jak se to stane, že ten jeden člověk to dokáže? Tohleto jsem ještě jako nevystupovala, ten mechanismus, jak se to stane? Tak to možná není jenom jeden člověk, nebo jo? Máte na to, že velmi často to bývá jeden člověk. Velmi často to bývá jeden člověk, který dokáže velmi dobře manipulovat, vycítit, co ty lidi chtějí, to jim jako dá. A potom najednou nepozorovaně jako utahuje šrouby. No asi jako s domácím násilím to bude. V čem je tahle paralela? Paralela, no v tom, že ten agresor, a teď nechci říct, že jsou to vždycky jenom muži, protože domácí násilí se samozřejmě odehrává nejrůznějším způsobem, ale že ten agresor nejdřív jako naslibuje, vycítí, co ta oběť chce, naslibuje to, tak jako napůl to dá, nebo něco z toho dá, ale pak nenápadně jako začne ukrajovat a najednou ta oběť vidí, že vůbec nemá kam ustoupit a že je ve vleku, že kolem sebe nemá žádnou pomoc, nebo ji aspoň nevidí, tak možná, že i to je ten systém, jak se k moci dostane někdo, kdo potom hýbe těma masama. Hmm. A když už o tom mluvíme, tak podle vás teď v tom Rusku je to ten jeden člověk? Není to celá mašinérie nějakého vedení a tak dále? Je to ten jeden člověk? Je to ten Vladimír Putin? Tak já si tohle to si fakt vůbec netroufám odhadnout. Já nejsem dobrý politolog, vlastně nejsem vůbec politolog. Na to byste se měl možná zeptat mýho 14-letýho syna, protože ten to má v maličku. Což já jsem se tu na to expertů ptal a oni na to mají jako různé názory. Ale jako když už... Ale já si myslím, že takováhle akce, takováhle operace, speciální operace, potřebuje vůdce. Potřebuje charismatického vůdce. Řekla jste, že se na to nemůžete dívat, že to nezvládáte. Může to být pro vás, nechci říct inspirativní, ale může to probudit nějakou chuť to nějakým způsobem popsat nebo zpracovat do textu nebo se tomu nějak jako věnovat? Hele, to já říct nemůžu teďka v tuhle tu chvíli, protože teď to žiju. Teď je to jako živá věc, asi zřejmě, protože se v mý tvorbě odráží všechno, tak se to tam taky odrazí. Ale dělám to, co já prostě můžu udělat. Hrála jsem teďka dvě benefice, budu hrát třetí. A nabídli jsme nějaký prostory. No a víc já udělat neumím. Jak váš život změnil COVID, nebo jak ho posunul? Hele, vlastně já to řeknu lapidárně. Před COVIDem jsem měla super práci, super chlapa, super barák. A teďka jsem, po covidu jsem byla bez práce, bez chlapa a bez baráku. Takže tak. Tak to je možná inspirativní, ne, pro vás. To bylo velmi inspirativní, o tom je to dvoj album. Ale já musím říct, že ten covid měl i na nás dobrý dopad, protože já mám dvě dospívající děti, dceři je 13, synovi 14 let a oni, když šli do toho lockdownu, tak to byly ještě děti. A z lockdownu vyšli jako mladí lidi. A my jsme tuto dobu byli teda opravdu jako hodně těsně. My jsme se stýkali asi s dvěma dalšíma lidma, jo? Takže opravdu jsme byli hodně natěsno. A musím říct, že ani jednou ty děti se mi v ničem nevzepřeli, neodmluvili, spolu se nepohádali, naopak nás to strašně semklo dohromady. I to učení vlastně bylo fajn, že je to se mnou bavilo, že to byla zábava, že jsme i písničky, že jsem napsala na to konto třeba o objevení Ameriky Leifem Eriksonem. A to hrozně se nám upevnily ty vztahy. Já jsem se snažila dbát na to, abychom chodili do lesa, aby sportovali, aby mě neslousli, nakonec jsem slousla já, že jo? Protože jsem vyvářela, takže jsem slousla, ale zase jsem to pak zhubla a tak, no. Vyučila jsem se řemeslo, vyučila jsem se brašnářku. Jste dělala brašnářku, ano. Živila jsem nás tím řemeslem.
tak dobře to šlo, že jsem musela teďka tu dílnu zavřít, protože buď bych musela dát děti do děcáku, nebo přestat být muzikant. Takže jsem se rozhodla pro děti a pro hudbu. Čili spoustu věcí mi to vzalo. Jsem sama s dětma, ale musím říct, že jak už to trvá dlouhou dobu, tak jsem se v tom nějak zapouzdřila, začalo mi to vyhovovat. Byla to těžká doba? Nebo... Strašně těžký to bylo, protože si představte, že nemáte práci, že ze dne na den šup nula, jako ze 100 na nulu, a najednou si banka, holo, tady prostě potřebujeme pár milionů a my tady pár milionů, jako šup, dávej, a teď já prostě nemáme ani jako z čeho. Jak se tohle stalo, že banky najednou chtěly peníze? No, protože jsem podepsala směnku, zaručila jsem se za projekt svého ex-manžela, který zkrachoval, no a myslím, že není lepší aval než máma s dvěma dětma, protože ta vám nikam neuteče. Hmm. To se nikde neschová. Vy jste řekla, že to vaše nové album je Deník. Hmm. Takže tohle to všechno, ten váš život těžký, ta poslední doba je v tom. Je to v tom. Je to v tom i najednou to ze mě vyšlo. Já jsem pořád to v sobě dusila a nechtěla jsem to ventilovat právě, protože jsem si říkala, tyjo, každý má svých starostí dost a ještě to není tak hrozný, jsme zdraví, to je super, jsme zdraví. No a to jsem se ale opakovala strašně dlouho a pak najednou už jsem vlastně nemohla a vyřinulo se to ze mě. Já jsem to prostě musela napsat. Ale jako snažím, nemyslím si, že jsou ty písničky nějaký bolestinský, že se v tom nějak hrabu a myslím si, že je v tom naděje. Naopak právě to, že opravdu člověk, když je na dně, tak to dno slouží k tomu, aby se měl od čeho odrazit. To si myslím, že z toho jako vyplývá. A bylo to dno? Jo, to určitě bylo dno. No, tohle to bylo. Jako fakt toho bylo hodně. Fakt jo. To mě vlastně zajímá, protože vy jste v rozhovorech, ale i ve své hudbě hodně otevřená. Ta hudba je váš život. Jsou tam to vaše dno občas, nebo prostě některé jako problémy. Není to pro vás někdy přítěží, že tohle vlastně všechno lidi jako ví a znají? Hele, já jsem trošku magor, takže já to jako... Prostě co mi přijde, to jako napíšu, ale já na to potom zapomenu hned, protože teďka jsem vydala desku, ale já už mám napsanou další desku a půlku další. Mm-hmm. Jo, čili já ve chvíli, kdy to odložím, ty písničky, tak na ně úplně přestanu myslet, zapomenu na to, že jsem je napsala a už se zabývám tím dalším projektem, který mě prostě strašně zajímá, že nedopředu. Já nemám čas se ohlížet na zpátek, co jsem napsala před 10 rokama, nebo před měsícem, nebo před týdnem. Vlastně. Já mám před sebou pořád nový, něco, co neznám, něco, co jsem ještě neviděla, neznala, nebo chutnala, pořád nový. To je jako krásný přístup, ale funguje to tak, že prostě to, co je za váma a co bylo třeba těžký, zdravotní problémy a tohle všechno, že to prostě dokážete odříznout. Ale to nejde jenom odříznout, to se musí vyřešit a nechat být. Jo? To nemůžete odříznout a nechat to někde zatlačený v podvědomí. To člověk musí vyřešit, odpustit a jít, protože kdybych měla vláčet ty všechny věci, co se mi přihodily na hrbu, tak jsem úplně zlomený člověk. A to si myslím, že tak nepůsobím. No teď rozhodně. Takže to máte vyřešené. No, já si myslím, že v sobě to vyřešený mám. Nebo myslím, že jednu věc vyřešenou nemám, ale pracuju na tom. Vím o tom a pracuju na tom. Asi mi nepovíte, jaká to je věc. Asi ne. Určitě ne. A co vám pomáhá to vyřešit? Nebo jsou to ty písničky? Jsou to ty písničky, práce. Hodně práce. Já ráda pracuju. Jakkoliv, to nemusí být, že píšu písničky, to může být třeba, že dělám kabelku, anebo že hrabu na zahradě listí děti. Důvod, proč jsem to jako nevzdala, tím nemyslím, že bych se zabila, ale že bych třeba tolik nebojovala, abych se z těch věcí vyhrabala, tak tím důvodem jsou pro mě děti, protože mají mě a potřebují mě a potřebují vidět, že sice ten život není lehký, ale prostě... A že možná přijdou věci, které mě porazí, ale vždycky člověk musí bojovat prostě do posledního dechu, vždycky. No, to je
To je podle mě jako hodně důležité pro to, jak vás já vnímám, že prostě toto bojování, já vás vnímám už strašně dlouho vlastně v těch různých polohách toho boje. A vlastně jsem si říkal, jestli to je vůbec jako možné, že to je vlastně jako hrozně, že musí být hrozně silná. Jo, a zároveň ta druhá otázka, která s tím je spojená, je, jestli to není jenom obraz, a jestli to taky jakoby opravdu. No jo, já jsem velký bojovník. Já prostě, čím větší je tlak, tím víc já bejčím proti. Prostě ne, dokavať není konec, tak není konec prostě. Ale není to tak, že bych byla jenom bojovná. Myslím si, že mám velmi něžnou polohu, něžnou stránku. Tu teda ode mě vidějí především děti, protože nemám komu jinému ji ukazovat, ale mám, myslím, i něžný písně. Ale teď, jak jsem vydala to dvojalbum, tak mě samotný připadá, že jsem nejen uzavřela nějakou kapitolu svého života, ale i 30 let písničkářské práce, kdy jsem psala nějakým určitým způsobem. A najednou, prostě jsem to celý zrekapitulovala na tom dvojalbu a uzavřela. A teď píšu písničky, které jsou úplně jiný, ale úplně jiný, a já vůbec nevím proč. A vůbec nevím, proč píšu ve francouzštině, když jsem francouzsky nekvákla 15 let a nevím, jak to, že je to možný, že si to pamatuju. Já jsem se strašně uvolnila. Vůbec prostě nepřemýšlím o tom, co ze mě půjde. Jenom se nadechnu, vydechnu a něco vyjde a nějak mačkám kytaru a když se mi to líbí, tak v tom pokračuju. A začaly ze mě líst úplně jiné věci. I ty písničky jsou jiné, jak po formální stránce, tak i v tom, že tam spojuju věci, které jsem nikdy nespojovala. A myslím si, že mě v tom hodně pomohlo jednak to, že jsem uzavřela tu minulost, a jednak to, že já jsem nám s dětmi koupila k Vánocům genetické testy. Koupila jsem je mě, dětem a sekře a bráchovi. No a z toho testu nad slunce jasněji vyplývá, že já jsem prostě z více než 50% Balkánka. Což mě prostě rozesmálo, protože se mě celý život posmívali, že jsem Romka a že jsem Turkyně a že jsem Bulharka a nevím co. A já jsem říkala, tak byste měli pravdu. A já jsem se strašně uvolnila a říkala jsem, tak já celý život jsem se snažila jako sešněrovat trošku, ono to moc nešlo teda, ale snažila jsem se přece jenom jako do nějakých těch komunikačních nástrojů, který jsou jako v naší kultuře přijatelný a obvyklý, a snažila jsem se jako nebejt tak impulzivní a krotit se, ono to nešlo, ale snažila jsem se, a teď jsem se úplně přestala snažit, je to super. Takže se to odrazilo v té hudbě a já prostě si píšu úplně, co chci. A je ta hudba jiná? Jsou ty texty opravdu jako jiné? Jsou i tematicky jiné? Jo, tak tematicky, já jsem si nejdřív myslela, že budu, protože to tak ze mě jako začalo chodit, že budu psát pašie, jenomže pak ze mě začaly chodit ještě další texty. A fakt to není tak, jako že bych něco chtěla. Já fakt jenom si sednu, ale vždycky, když si sednu, vezmu do ruky tu kytaru, jak mě něco napadne, jenom si prostě sednu a ono to takhle udělá. A mně přijde jako úžasný, jestli teď jste vydala dvojalbum, ale máte, říkáte, že máte materiál na další album, A na půlku dalšího alba, tak to musíte mít napsaných ještě určitě další písně, které jako třeba... Asi 18 písniček mám. Ale já jsem si řekla tentokrát, že s tím jako zas tak spěchat nebudu, že si prostě počkám a jenom se budu těšit tím, jak ten proud mě někam jako bere, protože to je tak hezký, když se uvolníte a vlastně si neříkáte, já nevím, a to jsem si neříkala nikdy, jako že chci napsat hit, nebo že tohle chci napsat, nebo vzpomínat na to, jak to prostě harmonicky má být a vůbec na to prostě nemyslet a jenom to nechat, aby to, a teď volat si to plave, kudy chce, jako to je fakt strašná legrace. Vám na tom komerčním úspěchu asi jako nikdy úplně moc nezáleželo? Ale zas tak jako nezáleželo, ale on se mi stál, já si myslím, nebo já se považuji za komerčně úspěšnou. Já neříkám, že ne, já neříkám, že ne, já jsem to spíš myslel tak, že aspoň já jsem neměl ten pocit, že vy byste tomu šla úplně hodně naproti. Ne. Já nemám pocit, že mě napadáte, vůbec ne. To se nemusíte bránit, ale je to tak, že mě se stal zázrak. Protože podle všech pravidel showbiznesu by to tak být nemělo. Já nechodím na žádné večírky. Skandální plátky o mě píšou zřídka, kdy, a to ještě, když o mě napíšou, tak ty lidi, co to čtou, si říkají, Hergot, kdo to je?
fakt jsem jako nezajímavá pro tyhle ty, jako sociální média mi taky jako nějak zvlášť nejdou. Mám sice Instagram a mám Facebook, ale nějak zvlášť tím jako neumím pracovat. To si myslím, že lec, který pejsek má víc followerů než já. Což mi přijde taky strašně vtipný. A takže vlastně podle všech pravidel showbiznesu já bych... a v rádích mě taky nehrajou moc, jo, jenom jsem tam. Takže bych neměla vůbec vlastně být úspěšná a teď, ale já to nechápu, ty lidi chodí a musím říct, že jsou teda na mě tak strašně hodný. A tak strašně hodný. Tak reagujou, tak tleskají, podporují mě tím, že si kupují ty CDčka. Vlastně by to tak nemělo být. A já to beru jako, že to jsem dostala dárek. Že tohle je jeden z dárů, který jsem do života dostala. Na druhou stranu jste v té hudbě autentická. Máte nějaký příběh, který je silný. Lidé ho znají, nebo ti, co vás sledují, tak ho asi znají. Můžou se v něčem z toho vidět. Možná tohle je něco, co vás přibližuje. Asi jo, velmi často mi lidi říkají, že protože věci, které já prožívám, prožívá spousta lidí. Já si nemyslím, že jsem jediný člověk, který to prožil. A když o tom napíšu, tak se v tom spousta lidí může najít a uleví se jim, když si tu emoci prožijou se mnou. Ale tak musím říct, že já svůj život vidím jako hezky. Já, jak jsem říkala, dostala jsem spoustu darů, dostala jsem to, že lidi poslouchají moje desky. Dostala jsem hlas a dostala jsem kanál, kterým mi chodí písničky. Největším darem jsou moje děti a mám opravdu skvělý přátelé. Já jsem si myslela, že to má každý, ale nedávno jsem poznala, že to tak není. Moje nejdelší přátelství trvá 40 let a to nejmladší 20. A mám kolem sebe 5 velmi dobrých přátel, o kterých vím, že když jim zavolám o půlnoci, že je mi zle, tak přijedou. To není úplně běžný. No, prej ne. To je oznamovací věta. Přišla jsem na to, že ne. A já si toho teda nesmírně cením. Nesmírně si toho cením. A na druhou stranu zase, když mě kamarádka jako zavolá, že něco potřebuje, tak taky se zvednu a pojedu na ní. Že? To je jasný. Mě zajímá ten kanál, o kterém jako mluvíte, že... Já zase nechci v tom vidět jako nějakou velkou spiritualitu, ale ta spiritualita se jakoby trochu nabízí. Vy tam vidíte, řekněme? Jo, no. Teď, abych to dobře pojmenovala. Já si nemyslím, že je možný, aby to všechno, co ze mě jde, bylo ze mě. To prostě není možný. Protože ve mně žije tolik příběhů a já to ani nestihnu zpracovat. Já mám v hlavě teďka jeden takový veliký příběh, ve kterém žije strašně moc lidí a už ho tam mám dlouho a nevím, jestli vůbec dokážu to dát na papír. Jo. A to prostě nemůže být ze mě. To není možný. Někdo říká, že je nějaký, jako, jak oni to říkají, univerzální vědomí, takový internet, jako, ve kterém jsou všechny vzpomínky celého lidstva, ze všech jako doba, že někdo se na to teda umí napojit, někdo si myslí, že je to teda inspirace od Boha. Já fakt nevím, odkud to je a myslím, že ani není na mě, abych potom pátrala. Volba padla na mě, dostala jsem tenhle ten dar, na druhou stranu je docela těžce vykoupený, ale je to dar a je to radost. Je to radost, přináší mi to velmi radostné chvíle. Takže já moc jako nepátrám po tom, odkud to jde, ale mám pocit vždycky, že se mi otevře tady nahoře hlava. Když říkáte, že je ten dar vykoupený, tak je vykoupený tím příběhem? Nebo... No a myslím, ano. Tím životem? Hele, já jsem byla na psychoterapii a přišla jsem tam. Řekla jsem, co mám za problém, začala jsem povídat. A když jsem jako skončila, tak ta psychoterapeutka říká, prosím vás, to snad není možný, že tohle všechno se může stát jednomu člověku během jednoho života. A jsem říkala, no. Takže asi jako mám ten život pestrej, to jo. Je to hodně bolestný proces. Ale na druhou stranu, jak říkám, fakt jako mám kolem sebe věci, které skutečně mají hodnotu a to jsou prostě, to je láska mých dětí a láska mých přátel. To je nejvíc, víc není. Když jste zmínila, že jste uzavřela nějakou kapitolu a
bavili jsme se o tomhle, ono to zní trošku jako bilančně. Mm-hmm. No to když jsem v tom věku, když už mi za rok bude 50. Ten nejlepší věk. Jasně. Tak je tam něco, čeho litujete? No, lituju toho, že jsem se vdala. Toho lituju, ale jinak vlastně nelituju. Hele, všechno, co se mi v životě stalo, ze mě udělalo takovýho člověka, kterým jsem. A asi jsem takhle to měla projít a takhle to mělo být. A měla jsem být tím, čím. Píšu teďka takovou písničku. Právě, jak jsem si myslela, že budu psát ty paše, tak píšu takovou písničku, kde ten Ježíš říká tomu Jidášovi, bez tvé zrady bych nebyl, čím jsem. Hmm. Ale stejně mu to líto říká, ale musíš mě zrazovat právě polibkem, že to je takový smutný, kdy ten, kdo je vám nejblíž, vás zradí. Ale tak to v životě chodí. Tak to v životě chodí. No. Když jste nahrával to poslední album, vy jste ho nahrávala částečně živě. To je proces... No, nestříhalo se v tom, ne? Ne, to se nestříhalo. Nestříhalo se v tom, ale. No. Čili je to složitý nahrávat tímto způsobem? Nebo je to něco, co je už pro vás jako přirozený? Pro mě je to přirozený. Já spíš neumím právě natáčet, jako že se stříhá. To je opravdu výjimečný. Hmm. A i když jsme točili s kapelou, tak to bylo tak, že jsme to fakt jako najednou hráli. Hmm. Jo, já jsem teda byla v takový kukani prosklený, aby se to dalo dobře smíchat. Ale hráli jsme to najednou, jako na jeden zátah. A pak jsme... Hele, u nás je to vždycky tak, že jednou tu písničku projedem, nastaví se mikrofony, zvukař si to ošahá, pak nahrajeme druhou verzi, pak třetí verzi a obvykle tu druhou berem. Hmm. A jdeme na další písničku. Takže já to nemám ráda, já to radši nechám s chybkama drobnejma, než aby se ztratil ten výraz. No. Tak jo, no, nahráli jsme to naživo. Ale... To je ale vlastně jednoduchý proces relativně. Nebo zní to jako, no? Člověk by řekl, škubanální takový jako. Prostě to odehrajeme, druhý pokus je nejlepší a pohoda. No někdy je lepší třetí pokus. Jasně. Platí, že vy jste nechtěla vystupovat na festivalech. Mm-mm, nechtěla, no. Ale nechcete musím. Dál. Musíte. Potřebuji peníze. A co vám vadí na hraní na festivalech? Hele, ty lidi jsou tam strašně nesoustředění. Takhle, my jsme si vybrali nějaký festivaly, který jsou mě blízký, kde jsem třeba hrávala, když jsem byla mladá, kde mě nechali hrát, když jsem byla mladá, protože oni mě právě nechtěli na ty festivaly, když jsem byla mladá, jak jsem chtěla. Hmm. A oni mě nechtěli, že se jim nehodím do dramaturgického plánu. Asi ta harmonika na ně byla moc. No. A takže teďka si vybíráme nějaký festivaly, které jsou nám tak jako sympatický a taky, abych se úplně jako neodrovnala, ale jednak se mě hrozně stýskalo přes ten lockdown po těch mých muzikantech, fakt mi chyběli. A, mm-hmm. Jsou to strašně fajn kluci a umějí člověka podržet i mimo to jeviště, takže se mi po nich moc stýskalo. Tak jsem ráda, že si jako zahrajeme spolu. No a jednak prostě opravdu jako jsem ráda, že můžu dělat svou práci. No, jsem ráda, že můžu hrát. Po těch 2 letech. No. A potom všem. Další album bude za rok? Já vůbec nechci předjímat, kdy bude další album. Vůbec, kdybych si mohla přát něco, tak já bych chtěla nespěchat. Hmm. No, ale jak říkám, ty písničky se řinou, tak já uvidím, co s tím udělám. Nechám to bejt, zatím to nechám bejt, ať mě to nese, kam chce. Tak ať se vám daří. Děkuji moc za rozhovor. Taky děkuji, mějte se hezky, nashledanou.